My sme Kafe Utopia, Marika Kupková, Markéta Žáčková, Katarína Hladeková, Zuzana Janečková. Spolupracovali sme spolu už dlhšiu dobu a to, že sme si dali nejaký názov, tak v podstate vyplynulo z nejakej jednej situácie. A je to jeden podnik, ktorý je v Brne, volá sa Kafe Utopia a my sme tam jeden večer sedeli po nejakej vernisáži alebo výstave, už si vlastne ani nepamätám, ako to všetko bolo, ale vzniklo to v noci a má to taký trošku patetický možno, že nádych, ale my to máme strašne radi a to, čo bolo na prvej fotke, boli nohy práve preto, že je pre nás dôležitý postoj a zároveň aj to, že nás tu vidíte viackrát, tak sme si chceli dať urobiť, keď už sme sa teda dali dohromady nejakú veľmi krásnu profilovú fotografiu, ktorú nám urobila Eva Rybářová práve v tom podniku, ktorý kedysi bol kinom. Čím sa dostávam k tomu, že nás strašne zaujímajú nejaké priestory, ktoré sú buď už inak využívané, alebo zabudnuté, alebo rozpadnuté a toto bol teda jeden z nich. No a okrem toho, že spolupracujeme na viacerých nejakých veciach v pracovnej sfére, tak sa snažíme samozrejme, alebo väčšiu časť toho tvoria aj nejaké priateľské stretnutia mimo tohto. Toto je z otužovania a okrem toho každá z nás má nejaké iné športové aktivity, nejaké ako obľúbenejšie a toto je nie zo športových aktivít, ale je zaradené medzi športové aktivity. Je to tiež súčasť toho interiéru v Kafe Utopia, ktoré aj veľmi odporúčam v Brně navštíviť. Dobrý večer, dámy a pánové. Jak už naznačila Zuzana, zajímají nás prostory, které jsou opuštěné, které jsou ničí, které jsou periferní a snažíme se na ně upozorňovat. Snažíme se na ně upozorňovat s prostřednictvím našich projektů. Možná, že nezaznělo, že jsme vlastně kurátorský kolektiv, takže ano, tímto vám to odděluji. A tam jste viděli takovou velice zlověstnou periferii městskou v Brně, což je velmi problematický prostor z nějakých politických důvodů, z důvodu nějaké skutečně bych řekla až nepřístojné korupce, proto také ten prostor zůstává zapomenutým. Zde potom vidíte tentýž projekt, kde my se Zuzanou jsme měli nějaký výklad a tím jsme se dostali poprvé v životě do konfliktu s institucí, naším chlebodárcem, ale nebáli jsme se konfliktu, pokračovali jsme ve výkladu, publikum bylo nadšené, my už méně a chlebodárce už vůbec ne. Tady vidíte jedno dílo, které jsme představili v jednom z našich asi primárních nebo největších projektů, což byl Brno Art Open, festival umění ve veřejném prostoru, kde jsme se právě pokoušeli nějakým způsobem reprezentovat nějaké svoje postoje vůči municipalitě, vůči tomu, že se nám nelíbí, jakým způsobem je vedeno naše město a že vlastně naše politická reprezentace není schopná vůbec nic dotáhnout do konce. Tady vidíte strop garáží v Janáčkově kulturním centru, které z našeho hlediska pravděpodobně stát nikdy nebude, přestože architektonická soutěž proběhla již v roce 2000. Zde prosím vidíte potom poslední nějaký vstup z toho našeho projektu Brno Art Open. Bylo to téma kurátorské, které jsme zvolili, jmenovalo se to Jsem závislý objekt a toto je práce Silvy Lacinové, která byla vlastně odňata z nějaké fasády, nějaké budovy z druhé poloviny 20. století a zůstala sama bez kamarádů a tím my jsme chtěli jako upozornit na to, že by bylo asi krásné, kdyby to dílo našlo třeba nějaké nové využití a zase se dostalo do nějaké přátelské sítě. Tak, štafetu beru já a moje část je nazvaná námi pracovně jako problém s autoritami. Pak jsem si říkala, že to trošku zmírním a dám problematizace autorit. A v duchu tady tohoto se pokusím mluvit velmi pomalu a nenechám se vystresovat tady tímhle sadoformátem. A chci říct, že asi nějaká, jak už bylo zjevné, naše důležitá kurátorská identita je problematizace autorit. Ať jsou ty autority politické, mocenské, můžou to být i autority kurátorské, ideologické, trendy a tak dál. A vlastně jsme se pokusili potom si stanovit nějakou předběžnou typologii toho, jakým způsobem každá z nás se v určité problematizaci staví, nebo jaká je její pozice. Zuzana Janečková je člověk, který se odsunul v podstatě do přírody, mimo metropoly, vytváří si nějaké svoje autentické jako paralelní světy. Katarína Hladeková je typ člověka, který problematizuje rád všechno a každého, je svou podstatou filozofka. Já jsem se pustila i do politiky, komunální politiky, takže v tomhle ohledu jsem šla do plných. No a Markéta Žáčková je člověk, který souhlasí s každým, koho má rád, takže souhlasí i s revoltou. Toto dielo, ktoré teraz vidíte, tak to je dielo
S názvom Komise. Je to dielo Václava Magida z jednej z našich výstav, ktorá bola venovaná umeleckému vzdelávaniu. Jedna vec, ktorá nás spája, tak to je to, že všetky máme nejakú skúsenosť s učením. Komise to vnímame, že je nejaká forma inštitucionalizovanej simulácie autority. A v rámci učenia pre nás je dôležité, aby sme zostali kolektívom aj v tomto metaforickom zmysle a nestali sa komisiou. Komisia totižto by bola určitým spôsobom nejaká autoritatívna moc a pre nás je vlastne dôležité v rámci učenia udržiavať nejaký ako dialog, ktorý je obojstranne prospešný a funguje obojstranne. Existujú gauče a existujú gaučáky a existujú výstavy, na ktorých sú gaučáky. A vlastne toto je gauč, na ktorom kurátorky sedia a rozmýšľajú o výstavách, ktoré nevystavujú gaučáky. A ak rozmýšľame o tom, že čo nás nejak ako charakterizuje ako kurátorky, tak to je možno, že to, že ako sme z nejakých rôznych profesných pozadí, tak vlastne veľa našich diel je niečo medzi umením a niečo medzi nejakým ako kurátorským vstupom. Toto je popiska, ktorá bola na výstave často zamieňaná za umelecké dielo a tu už sa dostávame k tomu, že kurátorský kolektív teda môže byť aj kapelou. A aká by sme boli my kapela? My by sme boli pravdepodobne nejaký, ako sme to hovorili, indie, elektro, pop, protestný hip-hop.